večer. Děkuji úctivě, dámy a pánové, dobrý večer. Teď jsem četl zajímavý článek v Lidovkách, to byl rozhovor s paní doktorkou Hnilicovou, která je respektovanou autoritou v tom zdravotnictví jaksi sociálním. A ona tam vlastně vysvětluje, proč ona se podílela na tom výzkumu té Světové zdravotnické organizace a našich odborníků, proč ta druhá vlna u nás je takový masakr. A říká, že to je vlastně jistý paradox úspěchu, že jsme tu první prodělali tak dobře, že to řadu lidí podpořilo v tom, že to vlastně nic není. Nejen ty, co si to mysleli od začátku, ale k ním přibyli i další. A je to prý jistý paradox úspěchu. A stejně tak zdůrazňuje zajímavou věc, co mě zaujala nejvíc, že naše společnost má takovou inklinaci k naivnímu optimismu, jak to ona decentně nazývá, což je opak hypochondrie. To znamená, my spíš máme pocit, že se nic nestane. Tak jsem si hned vybavil ty český horolezce, co lezou do Alp a v Tatrách a všude vždycky mají krátké kalhoty, košily s krátkými rukávama a pak je zmrzlý, odvezou někam na pohřebiště. A když se podíváte na statistiky, tak naivní optimističtí horolezci v Rakousku, Švýcarsku, na Slovensku patří většinou k předním jaksi obětem, protože ať mi neříkají, že tam nahoře fučí, tak já jsem jako otužilej, tak to je ten opak hypochondrie. A myslím si, že naivní optimismus je velmi diplomatický a elegantní název. Měl bych proto lidovější vyjádření, daleko hrubší. Nevím, jestli s naivním optimismem taky nesouvisí to, že jsem si všiml, že všichni, nebo ve velký míře teď schánějí léky pro koně. Ženy berou na vlasy to, co mají koně na žíně. A teď je něco na odčervení koní a lidi to chtějí na covid. A já jsem si říkal, tak jestli to funguje na koně, proč se staráme líp o koně než o lidi, proč máme lepší léky pro koně. Pak jsem si uvědomil, že to může být, jak se říká, koňská dávka. No ale já sám žeru jako kůň, takže já bych se mohl vokovat na podzim místo bod třeba. Ale obávám se, že to je taky diplomaticky řečeno naivní optimismus.